Sparta. Tým, který buď miluješ, nebo nenávidíš, ale také řecká oblast ze starověku, která proslula svými vojáky, jejich drsnou spartskou výchovou, vyhranými bitvami a obrovskou statečností, kterou skvěle vyobrazil třeba tenhle film. This is Sparta! A budete možná překvapeni, kolik pravidel se dochovalo až dodnes, respektive jaká moudra mají svůj původ už ve starověké Spartě. A i proto, že tato pravidla souvisí se sportem, fyzickou aktivitou i mentální přípravou a dají se dobře překlopit i do našich běžných životů, hodí se tohle téma skvěle i na tenhle kanál. Dneska se podíváme na hlavní pravidla přístupu k životu ve starověké Spartě. Největší hanbou pro takového Spartana bylo podle těchto pravidel vrátit se domů z prohrané bitvy. Určitě jste už slyšeli citát se štítem nebo na štítu, což byla věta, kterou bojovníkům říkávali jejich ženy, když odcházeli do bitvy. Měli se vrátit buď se štítem, tedy vítězně, nebo na štítu, tedy mrtví. I když se později zjistilo, že žádné na štítu nebylo a těla mrtvých vojáků většinou zůstávala v masovém hrobě přímo na bitevním poli. Nicméně, pokud se vrátil bojovník bez štítu, tedy poražený, byla to údajně ta největší potupa a takový voják většinou zbytek života prožil na okraji společnosti. Poučit se z tohohle pravidla můžeme tak, abychom ani my neutíkali z našich bitev. A pokud budeme čelit výzvě, abychom ze sebe nejprve vydali úplně všechno a nevzdávali se. Co se týče fyzična, nepsané pravidlo Spartanů hovořilo o tom, že Spartan se nikdy nenají do sytosti. Nikdy se nepřejí, aby si mohl říct, jídla mám teď dostatek nebo dokonce přebytek. To je zaprvé udržovalo neustále připravené na boj, ale také duševně odolné a motivované bojovat. Spartani podle dalšího z pravidel mají aktivně vyhledávat soutěžení. Mají si dokonce najít svého rivala, kterého budou chtít překonávat pravidelně. Už tehdy totiž věřili, že vzájemná touha po překonávání konkurenta vede k větší snaze a díky tomu také k dodatečnému pilování jednotlivých schopností. Jinými slovy, tedy ke zlepšování se. Spartský lid věřil v intenzivní výcvik. Chlapci většinou už v 7 letech začali podstupovat důkladný výcvik, složený z fyzického trénování i práce s myslí a přístupem, aby postupně dorostli ke statutu spartského vojáka. Rituál následně z chlapce udělal muže, který místo věrnosti své rodině slíbil oddanost spartským bratrům ve zbroji. A skutečné bratrství a oddanost ostatním vojákům byla ve Spartě považována za jednu z největších cností člověka. Spartané, podobně jako třeba později samurajové, navazovali ve svých myslích vztah se smrtí. Podle jednoho z pravidel se říkalo, že přijetí smrti vám umožní žít váš život odvážně. Odpoutá mysl od omezení strachu a odhaluje váš skutečný potenciál. Koncept přijetí smrti není dnes ve svém původním pojetí pro většinu z nás až tak úplně funkční. Naštěstí dneska nežijeme v době, kde by nám nebezpečí smrtelného konfliktu hrozilo na denní bázi, pokud se tady bavíme o Česku. Nicméně, přijmout smrt můžeme v dnešní době chápat i jako zapomenutí na zadní vrátka, na plán B. Ať už děláme cokoliv a zavážeme se, že jsme připraveni při téhle činnosti, obrazně řečeno, zemřít, tedy risknout všechno, dát si do hlavy, že už není kam uhnout a my nepřestaneme, dokud toho cíle nedosáhneme, zákonitě bychom měli dojít k vítězství, anebo v uvozovkách k té smrti. Další pravidlo, jehož porušení spartská společnost tvrdě odsuzovala, bylo nezapojování se do pomluv. I když stoicismus jako takový vznikl až ve 3. století před naším letopočtem, už ve spartianském přístupu k životu najdeme jisté prvky stoicismu. A tohle pravidlo rozhodně patří mezi ně. Spartští vojáci byli už během výcviku vedeni k tomu, aby se zapojovali jen do takových konverzací, které posílí jejich ducha, k čemuž drby a pomluvy prostě rozhodně nepatřily. Kéž by si z toho dneska vzalo příklad více lidí, že jo? Když jsme u stoicismu, Spartané byli nabádáni k bojování za dobrou věc. Pokud narazili na někoho, kdo by stál proti jejich společnému názoru nebo myšlence, kterou zosobňovali, měli se za ní rvát nejprve slovně a poté i mečem, pokud by to bylo potřeba. Znáte to otřepané přísloví, že člověk je odrazem 5 nejbližších lidí, kterými se obklopuje? No tak tomu věřili už ve starověké Spartě. Jedno ze známých spartských pravidel totiž doslova zní: obklop se lidmi, kteří jsou bezmezně oddáni tomu, aby se stali svou nejlepší verzí. A další technika, kterou jsme si už podrobně vysvětlili v jednom z videí tady na kanále, byla známá už mezi Spartany. Jedná se o vizualizaci. Už několik set let před narozením Krista totiž Spartané trénovali svoji mysl představami na to, jak se svázaní topí, jak jejich tělo postupně jde ke dnu a oni se snaží dostat zpátky nad hladinu.
Tak to vidíte, tahle technika zapírala už před 2500 lety. Taky zkuste taky a uvidíte, jak třeba pomůže vám. Lidi, mám pro vás tip na můj oblíbený proteiňák Lauf od Brain Marketu. Jde o nativní syrovátkový protein, který pochází z mléka volně pasoucích se krav krmených trávou. Perfektně stravitelný s vysokou koncentrací aminokyselin. Díky složení a úpravě jde o ten nejkvalitnější proteiňák, který si dneska můžeš koupit. A navíc výborně chutná. Tak naběhně na brainmarket.cz, použij můj kód a budeš to mít i o něco levnější. Sám jsem překvapený, kolik spartských zásad přetrvalo až dodnes, protože jedním z dalších pravidel, kterými se ve starověké Spartě řídili, bylo odmítání role oběti. Dneska to známe ve sportu, kdy se hráči vyřazeného týmu vymlouvají na to nebo ono, ukazují prstem na rozhodčího, na soupeřovo štěstí, na fanoušky, na nekvalitní trávník nebo dokonce na vliv počasí. Přitom by si stačilo přiznat, že ty dvě neproměněné šance mohly skóre otočit na jejich stranu. Už ve Spartě se říkalo, aby bojovník odmítl být obětí okolností. Přijal zodpovědnost za svůj život a věděl, že cokoliv se mu děje, dobrého i špatného, je jenom výsledkem jeho vlastních akcí. Tohle je silná lekce, kterou si můžeme překlopit i do našich běžných životů. Takže až se třeba příště budete zlobit na to, že pitomej šéf vás vyhodil z práce nebo vás opustila žena, neukazujte prstem. Ale zkuste přijmout fakt, že jste prostě nebyli dostatečně dobří a chyba je rozhodně a zaručeně jenom ve vás. Jak se tahle myšlenka postupem času hoblovala a přetvářela, její základ platí dodnes. A i když to ve 100% případů nemusí platit a nevždy je nějaká nepříznivá situace vaší chybou, už jen drobná úprava vlastního pohledu na situaci vám uvolňuje mysl. Ne, je to moje chyba, já jsem udělal X, aby se teď stalo Y, a tak už to X prostě příště neudělám. V tomhle je obrovská mentální síla a věděli to už tihle kluci. Stejně jako to, že být lídr neznamená, že stojí vzadu a ukazuje z bezpečí prstem, ale naopak, že na neprobádané území vkročí prvním krokem. Další téma, které se dneska dá připodobnit k pracovní sféře, že jo, kdy členové týmu budou spíše plnit úkoly lídra, který jim prošlapává cestu a táhne je sebou vzhůru, než bose, který ze svého nedotknutelného trůnu jenom ukazuje směrem do neznáma, aby si on sám nemusel ušpinit boty. A pojďme na poslední dvě pravidla. To první vám přeříká známá postava internetu, o kterém se po zhlédnutí tohle videa se spartanskými pravidly dá v klidu říkat Spartan. I think a man should have absolutely no interest in whether he's actually happy or not. If I wake up and I'm unhappy, I will do the exact same things as if I am happy. I will go to the gym the same. I will work the same. How I feel has no impact on how I live my life. I think of a man, if you put happiness far, if you move it down the scale, right, and you start looking at, am I successful? Am I competent? You know, am I achieving things? Am I respected? If you start to look at these indicators of your life, you're gonna end up being happier without actually analyzing if you're happy or not. Ano, fyzicky trénovat a dělat náročné činnosti bez ohledu na to, jestli se nám chce nebo nechce, jestli venku prší nebo se cítíme, že bychom raději chtěli odpočívat. Správný muž by se podle Spartanů neměl chovat podle toho, jak se cítí, ale podle toho, čemu věří a co je podle jeho životní filozofie správné. V tom pak tkví ta síla, ten pokrok a následně i úspěch, ať už si pod tím představíte cokoliv. A poslední pravidlo ze Sparty, o kterém si dneska řekneme, může být naopak první pravidlo, kterým se začnete řídit hned zítra po probuzení, třeba ve formě ledové sprchy, protože už Spartani věřili, že pravidelná míra diskomfortu je posouvá kupředu. Konkrétně říkali, že hledání způsobu, jak implementovat krátkodobé nepohodlí do našeho každodenního života, přináší růst a zabrání lenosti a stagnaci. Tak to vidíte, už ve starověké Spartě se řídili mnohými pravidly, která možná za poslední 2000 let trochu změnila formu, jejich podstata ale zůstává. Co vy na to? Řídíte se i vy některým z těchto pravidel? Napište mi to dolů. A jestli se vám tohle video líbilo, podívejte se na další, třeba na ranní rutinu šampionů, když už jsme tady naťukli ty studené sprchy po ránu. Další video ze světa sportu, kterým se můžete inspirovat do vašeho běžného života, tu bude už brzy. Tak přihlaste odběr, ať vám to neuteče. A pokud vás moje tvorba baví, nejvíc mě podpoříte sdílením na sociálních sítích. Pojďme společně dostat sport jako inspiraci mezi další lidi a rozšířit tuhle komunitu ještě víc. Díky moc a uvidíme se zase příště. Tak čau.